Dobrý den, vážení příznivci ZVKEDu. Od mikrofonu vás dnes zdraví Lenka Hluchníková a já vám v tomto videu ukážu, jak se dá připravit výkres pro další práci po převedení z formátu PDF. Máme zde vložený a rozložený výkres z PDF a nyní si vytvoříme hladiny, do kterých jej budeme převádět. Takže klikneme na ikonku hladiny. Přidat hladinu. Hladinu si pojmenujeme například koty. Zvolíme si barvu, jakou chceme, aby tato hladina měla. Přiřadíme typ čáry. Klikneme na OK. Napíšeme příkaz Smart Cell. A nyní si můžeme hromadně vybírat podle tlouštěk čár, typu čár, hladin nebo barev. Vlastně takže my si vybereme třeba s červenou. Na výkrese se nám označí všechny čáry, které jsou červeně a my jim přiřadíme hladinu řezy. Enter. Tak to můžeme přiřadit všem čarám jejich hladiny. Nyní můžeme inteligentní výběr vypnout. Označíme si výkres a dáme, že chceme barvu přiřazovat dle hladin. Dáme Enter. A nyní můžeme vidět, že například zdi se nám vložily do hladiny řezy. Na závěr upravíme měřítko celého výkresu. Když si změříme například tuto vzdálenost, která má být 3200, tak zjistíme, že je pouze 81,36. Takže si označíme celý výkres, klikneme na ikonku měřítko, zvolíme základní bod, který zůstane na svém místě. My použijeme pro změnění měřítka referenci, takže zmačkneme na klávesnici R. Určíme vzdálenost, jejíž velikost známe. A napíšeme, že tato vzdálenost má být 3200. Se nám změnilo měřítko. Když nyní změříme tuto vzdálenost, tak zjistíme, že je 3200. Tímto máme výkres připravený pro další práci. A to je pro dnešek vše. Já vám děkuji za pozornost a přeji hezký zbytek dne. Shledanou.